Jedeme na velikonoční lanýže. Klasická D1. Miluju D1. Ale věděl jsem to. Prostě, kdo si počká, ten se dočká. Lanýže neutečou. Tohle je vždycky u těch 80 litrových nádrží hodně nechutný. Co se dá dělat? Hlavě, tam je fajn, ale nepokračujeme dál, tady žádný lanýže nejsou. Spokojený řidič. Zimec do zahraničí. Jedeme ještě na vídeňský sachr se zastavit. Nevím, jestli nám do toho dají kousek lanýže, už je kulový vidět. Protože je tma jak hřiky. Tak jsme dali krátkou zastávku za Vídní. Ještě razíme ke Grácu na nějaký štelplác, protože my chceme spát se zvednutou střechou. Ne na parkovišti, takhle někde. Takže pojedeme ještě hodinku a pak to zakotvíme a budeme hledat lanýže dál. Tak jsme dorazili do Syna Kelchirchenu na štelplác, protože budeme mít zvednutou střechu, nechtěli jsme nikde parkovat. Chčí je nám tady, ale to nevadí, teď to budeme pokračovat, ještě pár informací o cestě. My se stejně těšíme už na ty lanýže, tak já jdu hledat, už radši teď. Rakouský možná. Rakouský. Tam někdo vzadu, nějaká mumie, která taky byla s náma. Takže je 21.01, já jsem nezměnil čas, tady vidíte, že je 21.02, ale je to 13 stupňů. Průměr na 90, 506 km jsme najezdili, 740 km ještě dojedeme, průměrka 8,1 litru, což je super. Tak tohle to bohužel není sponzorované pivo, ale na vaše zdraví. Ale ty lanýže, co snad nikdy najdem. Zdravíčko. Standard Prosecco na cesty stále sebou. Asi na pořádku. Moje taky. Jenom kontroluje hoře ještě. Všechno v pořádku, jo. Je dobrou zítra, tady se čte. Já se kouknu na nějaký filmík. Zítra za lanýžema. Nebo možná až to zítří. Zdravím z krásného štelpacu Syna Kelchirchen. Dneska mírně mrazivá, ale bylo to super. Už tady nějak vypadá. Normálně jenom rychle registračku, vyplníte registračku, zaplatíte přes PayPal nebo v hotovosti. Vidíte informace, čištění, výlevka, ale potřebuju. Máme tady zdaleka nejmenšího prcka, ale je to tím, že jsme opravdu spali se zvednutou střechou a nechali jsme na parkovišti někde u benzinky chrápat se zvednutou střechou, ale jsou tady některé pěkné kousky. Pěkně stylový hrníčky. Chutání k snídani. Děkuji. Mám to recept od maminky. Mazanec, ohlíky, s
salámovka musí být z Lidlu. Majka. Prostě pohoda. Jinak máme i velikonočního beránka, ale ten je zatím v pláštěnce. Co tady je jeden? Co zřejmě pojede jenom se zvednutou střechou. Ne, ten se nehne. Než se. Super místo. Jen bacha, kdybyste chtěli vojebat to placení, tak jsou tady všude kamerky. Takže my jsme zabalený a točíme dál na jich za ty malé nížima. Uvidíme. Má tam být trošku deště, ale od zítřka má být nádherně, takže se jedeme podívat dál na jich a uvidíte, kam nás to dovede dneska. Bylo lanížům zaslíbená země, tak frčíme dál, jsme projeli do Slovenska, uvidíme, jestli to tady nebude náhodou lepší. Co posádko? Ještě tam jeden vzadu, ale ten tady vlastně jako kdyby tady s náma nebyl. Jdeme stále na jich, chceme projet Slovinsko, my se asi zastavovat teďka cestou na jich nebudeme. Frčíme slovenský dálnici, museli zaplatit díky našim autům tu Bčkovou variantu, která je jednou tak dražší, takže 32 euro místo 16, jenom za to, že máme vyšší káru. Tady se čte máme. Projíždíme Ljubljanou. Vždycky, když projíždíme takové velkým městem, jako je Vídeň, Ljubljana, Mnichov, tak si uvědomíme, že jsme v něm nikdy nebyli. Vždycky to jenom profrčíme a jedeme někam dál. Já totiž ty velký města nemám rád z důvodu, že tam je hrozně lidí a já moc lidí rád nemusím ve velkém množství. Proto se tomu jako spíš vyhejbám. Ale kdybych jel na Oktoberfest do Mnichova nebo na Vinobraní do Bordeaux, tak to bych se asi nechal ukecat. To je jen takový doplnění. Jestli jsou lanýže opravdu houby, tak po dešti porostou jako kráva. Tak to se těším. Jsme projeli už dvě země, když budeme počítat Moravu jižní, tak tři a vyjíždíme do čtvrtý a tady už vidím ukazovatele na to, že tady lanýže rostou, takže teď už frčíme na jich a teďka tady budu muset pak zaplatit mýto. No. Thank you.
to. Na to. Když 40 se mi nelíbí, ale co se dá dělat. Děkuju. Zdravíme z Puly od moře, dotáhli jsme to až k moři, aby jsme si dali takovej přípravný kempík na hledání lanížů, který nastane snad zítra nebo pozejtří. Jsme přímo u moře v kempu, je poloprázdnej, ale hodně podmáčený. Takže teď děláme kafičko a vyrazíme do města se podívat do Puly, ještě jsme tam nebyli, tak uvidíme. Na mnou moře, ještě si projdeme kemp a ukážu další fotky a videa. Vařím kafe a bere to kilowattu. Jsem v Pule. Asi Sonia nebo tak nějak. Zatím je to dost nepřipravený. Tady ty všechny flety jsou sice hezký, ale jsou zakázaný, protože jsou hodně podmáčený. Tady je moře, to je takovým ostrůvku. Parkujeme pěkně tamhle vzadu na krásném místě. Sice je toto prémiový, ale je jediný z mála rozmáčený. Tyhle piče jsou sice v závětří, ale úplně rozborbarlovaný a v kopcích na hovno. Ale je to prostě v létě asi nabouchaný. Teď jsem úplně mokrej, houká, ale vozíčka má být hezky. To nebyl špatný mobil Heim, protože výhled z terasy je jako pěkný. Zkoušíme MHD v Pule z toho kempu, je 8 stanic, stojí to 6 euro. Uber stojí 7,50, takže na zpátek jedeme Uberem asi zřejmě. A jízdníma řádama se tady moc neřídí, takže to je jen tak náhodně, jak v Maroku. Amfiteátr v Pule. Hromada starých šutráků. 25 000 lidí se sem vešlo. Začal to stavět Augustus. To dodělával a předělával hlavně Claudius, protože mu jeho milenka řekla, že by to měl předělat. Takže za vším hledej ženu. Pěkný. Když se tady bojovalo, gladiátoři převážně se zvířatama a jsou tady místa, ve kterých vypouštěli zvířata a díry, do kterých házeli mrtví gladiátory. Si neměli moc velkou úspěšnost. Hezký. Vozíčka bude krásný počasí a začneme hledat ty lanýže. Tady si gladiátoři lanýže nedávali.
Došli jsme nahoru na pevnost, je zavřená. Výhledy tady odtaď teda jako nic moc. Je to prostě na ten hnusný přístav. Nevím jak v letě na druhou stranu, ale dneska je to zavřený. A my se jdeme najíst nějaký dlabanec. My jsme měli sílu na ty lanýže a to hledání. To je výhled z té pevnosti. No. Takhle to vypadá pěkně. Jsme vybrali jídelnu restauraci podle hodnocení Google a doporučení mladýho. Tady 4,7, což bylo jako super, musím říct, že to vypadá jako pěkně, ale tím, že je ještě jako březen, tak tady skoro nikdo není, což je takový zvláštní. Deskavica. Pizza, vajíčka, carbonara, spokojené Jáša, ožujsko. Jupiter splnilo to 4,7, ale podle mě tak 4,5, ale zajděte, dobrá obsluha. Jsme po jídle, teďka procházíme starým městem Pulou, jdeme si dát ještě někam kafičko, vínečko, když by byla Malvázie, bylo by to úplně super. Jako super, že tady nikdo není, ale je teprve březen. Tak jsme zvládli Pulu, jídlo, sprchu, jsme v kempiku, nemá cenu natáčet na iPhone, protože už je tma, se nic není vidět, jenom naše nový světílka. Ale nemá lanýže. Na lanýže pojedeme až zítra odpoledne, možná spíš pozítří. Pula trošku zklamání, tady ten kemp v porovnání jiných kempů, kde jsme byli, taky trošku zklamání. Ale zase, horší, ale zase jsme přímo u moře, takže budeme spát za šumu moře. Tak zítra to tady natočím nějak ze světla a vyrážíme k moři se koupat. Tak kluci ještě leží a já jim tady pošlu svoji chvilku hodnou. Protože vždycky je to takový příjemný mít chvilku jenom pro sebe. Nikdo nikde. Slunce už vylezlo, je moc příjemně dneska. A někdo se tady taky kochá chvilku pro sebe. To není špatný ranní probuzení s pohledem na moře. Ráno. Je tady čilý pracovní ruch už od 7 hodin. Upravují tady ty piče, ale není to teda moc příjemný a opravdu to nezlepšuje úplně hodnocení. No. Chtějí za to raketu pevně zpoměrně, to zjistím potom, ale... Snídáme, vyrazíme úplně na jih, do toho Kameňaku, toho národního parku, tam poprocházíme.
frčí, no takhle máme moře, za mnou je wakeboard, dneska samozřejmě nefrčí a tamhle vzadu je nudistická pláž. Když máte vlastní zdroj napájení, tak se může vařit čajíček. Ještě vám chci ukázat, všechny tyhle ty piče jsou teďka zavřený, protože je připravujou na sezónu a zaplatíte si prachy za takovýhle břečky, za takovýhle místa, prostě na trávě, ale tak 14 dní za 3 neděle to budou mít hotový a bude to připravený. Nicméně od rána od 7 vám jezdí bagříky a nákladňáky kolem aut, aby to tady připravili, tak jsem zvědavý, kolik za to budou chtít ve finále prachu, protože tím, jak jsou skoro všechny ty piče uprostřed rekonstrukce a nemůže se tam parkovat, tak vás nutí parkovat na těch prémiových místech vlastně u pláže, který teprve budou dělat a zřejmě si to nechají zaplatit. No. Ale bude to tady jako možná hezký, ale je to furt, si myslím, že to je jako jeden z horších kempů, kde jsme byli. Ať už v Rakousku, v Itálii, v Chorvatsku, ve Slovinsku, pořadil bych ho až někam dolů. Co se týče hodnocení. Křivý, divný. Hajzlici, sprchy, umývárna. To je docela fajn. Vyjeli z kempu Stoja, jak jsem říkal, hodnocení úplně nic moc. Pokaždý, když si tam zajdete na hajzlik, tak vám hnedka za zády vytírá ženská vaše stopy a když si sednete na hajzlik, tak vidíte, jak vám za dveřma zajíždí koště až k nohám. A je to takový příjemný zpestření. Teďka odjíždíme do toho národního parku Kameniak na Permantúru. Uvidíme, mělo by se za chvilku vyjasnit. Tak se to tam projdeme a pak už vyrazíme na ty lanýže. Hele, my nejsme žádní influenceři ani youtubeři, ale já jsem chlap v andropauze a udělá mi radost každá hovadinka, takže dejte like a odběr, jak se říká, nebo na váš pošlu ženskou v přechodu. Čau a díky. Ještě jedno doplnění, to je náš první pokus o komentovaný videa. My jsme vždycky, když vidíte, měli videa jenom s muzikou bez nějakého komentování a uvidíme teda, jestli to bude mít nějaký dopad na sledovanost videí. A budoucí dění. Tak čau.